otevřít nové možnosti pro pochopení vzniku života ve vesmíru. Takto se povedlo skupině badatelů z Čech, Španělska a Francie. V průběhu svých experimentů, při kterých studovali působení atomárního vodíku na grafen rostlý na karbidu křemíku, totiž poodhalili způsob, jakým v mezihvězdném prostoru mohou vznikat tzv. Polyaromatické uhlovodíkové molekuly, jejíž vznik ve vesmíru stále není objasněn. Tyto uhlovodíky, jak známo, tak jsou velmi podobné tomu, co vlastně stojí u samého základu vzniku života. No a vlastně pokud by byl dostatek materiálu ve smíru těchto základních sloučení, tak byste pak mohli pomocí transportu tohoto materiálu na planety už položit základ vzniku života. Nová hypotéza o vzniku uhlovodíkových molekul v mezihvězdném prostoru, kterou odstartovaly experimenty na rastrovacím tunelovacím mikroskopu ve Fyzikálním ústavu Akademie věd, je založená na úplně opačném principu než všechny dosavadní studie zabývající se vznikem těchto molekul ve vesmíru. Myšlenka spočívá v tom, že vezmete částice hvězdného prachu, které jsou složeny z karbidu křemíku, což je celkem běžná záležitost v okolí červených obrů. A na povrchu těchto částic zahříváním vytvoříte grafen, tedy nějakou grafitickou vrstvu. Tuto grafitickou vrstvu potom pomocí slunečního větru, který vane z té hvězdy, rozbijete na malé části. A tyto malé části už jsou přímo ty jednoduché nebo složitější aromatické uhlovodíky. Nová teorie by mohla především odstartovat bližší spolupráci mezi badateli z dosud vzdálených oborů, jako je fyzika povrchů, astrofyzika nebo i astrochemie. Jsme úplně na opačných koncích, zatímco oni zkoumají objekty, které jsou obrovský, tak nepředstavitelně obrovský, že člověku selhává fantazie. My naopak se zabýváme věcma, které jsou až na hranici poznání toho, co je nejmenší. Takže si vemte, jaký je to obrovský skok, ale stejně to důležitý, jak pro ně to, co děláme my, tak pro nás, co dělají oni. Pro ověření nové hypotézy, která byla publikována v časopise Nature Communications, bude v budoucnu nutné udělat další nové experimenty v širším, komplexnějším měřítku. Už teď je ale jasné, že zveřejněný článek vzbuzuje zájem, a to i u odborníků ze zahraničí.